Dobré dopoledne všem. Já moc taky děkuji i za tu první přednášku a možná ještě teda si dovolím, než, než, se vrhnu, dát takového trošku odlehčení ohledně těch konferencí, tak jenom potvrdit právě tu zkušenost naší řešitelskou, že vlastně to rozdělení do těch center, mluvil jsem o tom i včera, je vlastně takový jako užitečný v tom, že i ty naše centra se vlastně jakoby usadili, vymezili si ty svoje prostory, a vlastně i, ty podmínky toho tačru, k nás nutí vlastně spolu komunikovat a spolupracovat, tak jsou vlastně jako, jako skvělý a myslím, že se to jako dobře nastavilo. A v podstatě my už taky v rámci našeho konzorcia se snažíme přemýšlet na tématech, se kterými bychom vstupovali do té další, další, generace těch, těch center. Takže určitě za nás teda je to, je, to, je, to, je to skvělý projekt a skvělý řešení. Tak díky. Přejdu teda teď a ještě to vlastně odlehčím, než se dostaneme k těm odborným, těžším tématům, jak to bylo s naší konferencí k prostředí pro život. První ročník se uskutečnil v roce 2019 a vlastně prvně tam zaznělo to, to, téma životní prostředí, prostředí pro život, takže jsme byli trošičku dřív před programem Ministerstva životního prostředí. Ale to asi není tak jako zásadní, to není soutěž o tom, kdo to pojmenoval. Nicméně teda uskutečnilo se to v roce 2019 ve spolupráci se Slovenskou agenturou životního prostředí v Průhonicích. Ta témata byly udržitelná spotřeba výroba, globální odpovědnost, udržitelný rozvoj sídel, místní agenda, podpora strategického plánování v, oblasti životního prostředí. A měli jsme takovou jako představu o tom, že budeme pokračovat každý rok a tu konference dělat, co se ostatně teď děje. Máte tady, tak dáváme i fotku realizačního týmu. Když se tady pak podíváte takhle v okolí, tak uvidíte, že někteří kolegové tady s námi stále jsou. Někteří už samozřejmě, jak postupuje čas, tak, tak nás z různých důvodů opustili. Nicméně přejdeme do roku 2020, kdy jsme teda plánovali další ročník, ale byli jsme trošku zaskočený tou kulatou věcí, která je v pravém dolním rohu, a to teda covidem, takže vlastně plánovaný termín, který byl v červnu 2020, se neuskutečnil. Plánovali jsme leden 2021, ale covid pokračoval, takže druhý ročník se uskutečnil až 16. 17. září a to už jsme se přestěhovali nebo přesunuli sem do... Národní technické knihovny, která nás tady vlastně celou dobu hostí a poskytuje nám prostory a skvělý servis. Ty témata už se posouvaly vlastně i směrem k těm centrum, protože mezi tím už jsme začali, začali řešit cevoch, byl program Prostředí pro život, takže cirkulární ekonomika a udržitelný rozvoj, horninové prostředí, biodiverzita, voda, Green Deal, který nás vlastně taky vlastně průběžně provází a za chviličku se o něm budeme bavit, bavit dále. Tady taky jak zase nějaká tematická fotka. Ten ročník byl ještě pořád poznamenaný covidem, takže jsme byli všichni trošku maskováni a jenom řešníci měli tu možnost ukázat celou svou tvář, protože měli ten dostatečný odstup od lidí, aby někoho nenakazili. A ještě tam byla jedna důležitá věc, a to dřevěný cedulky. Mám hroznou radost, že jsem to tady už u pár lidí ještě, ještě, i v letošním ročníku viděl, že ji mají. Výborně. Já jim mám teda doma, no, tak se omlouvám, ale ale <laughs> vlastně jsme měli i tu představu, že pak vlastně každý rok budou platit dál, aby jsme byli udržitelnější. Ta výroba se ukázala nakonec trošku složitější, tak proto jsme zpátky přišli na papír a QR kódy, ale to je prostě vývoj. Třetí ročník potom 14. září 2022. Témata se rozrůstala, takže voda a vzduchí, klima. Už to právě bylo to, že tady byly jaké prezentace toho programu prostředí pro život, tak cevohu kaly a polutanty, stavební odpady a jiné odpady, cirkulární ekonomika a odpovědná spotřeba, bezpečnost a dálkový průzkum země, biodiverzita, udržitelný rozvoj. Zase tematická fotka, už vidíte, už jsme na sebe všichni zase mohli normálně vidět a mohli jsme normálně vedle sebe sedět a normálně komunikovat. Přesouváme se vlastně do roku 2023, to už, to už, je vlastně jako loňský ročník. K tomu budu mít ještě pak pár nějakých těch dalších věcí, ale témata, teda odpady, kontaminace, klima, voda, Dálkový průzkum země, bezpečnost, zdravotní politika, půda, geologie, biodiverzita. Našli jsme tady takovou jednu zajímavou fotku, kde vlastně běžel Mentimetr. A protože v té době ceny procházela reorganizací a vlastně jsme úplně ještě nevěděli, jak to celý dopadne a co se stane, tak jedna z otázek, která tam zůstala, vy tak byla, jestli je pravda, že Ministerstvo životního prostředí se rozhodlo zrušit ekoznačku, nebo jestli to je jenom. Uh, Neperfekt, je to tamto. Uh, tak uh, odpovědí na tuto rok otázku je stánek ekolífek nebo ekologické značení, který je tady na začátku, na začátku nebo u vstupu, takže jako značka zůstává. <laughs> uh, byť trošku pozměněná nebo v, v tom, kdo to organizuje, ale nicméně některé ty otázky prostě postupně jako z lety zde nebo z měsíci zrajou. Takže, uh, takže tak organizační tým zase, když se podíváte. Je to část lidí, kteří tady s námi stále jsou a provázejí nás dál. A já jsem si tak udělal trošku oslý můstek k tomu, protože vlastně my jsme v tom loňském roce sami říkali, že nevíme, co se bude dít, tak jenom taková informace, prostě restrukturalizace proběhla. Ty cíle, které vlastně na nás zřizovatel nebo který vedli k tomu, aby ta se běžela, tak bylo, aby teda se došlo ke skoncentrování agent ceny pro výkon státní zprávy v oblasti životního prostředí, aby byl zefektivněný výkon agent a zároveň, aby byly odstraněny výtky nejvyšších kontrolních úřadů vůči hospodaření příspěvkových organizací. Tato, tato ten, ten bod našel úplně za námi, to šlo spíš o tom, jako, jak jsou řízeny rezortní organizace z Ministerstva životního prostředí. Nicméně ten finální důsledek byl takový, že u nás skončily některé agendy. Jedna z nich byla hodnocení životního prostředí ve smyslu zprávy o stavu životního prostředí. Pak potom teda dobrovolné nástroje jako značka EMAS a EMA MA21, potom dálkový průzkum země, institucionální rezortní výzkum. Co ale je podstatný a co jak, jako občas jako nebývá úplně jako jasně, jak jasně řečeno, scéna pořád má status výzkumní organizace a pořád dělá projekty a může dělat projekty. Jediný vlastně, co bylo přesunutý na jiný rezortní organizace nebo v rámci rezortu, tak je právě ten, ten rezortní institucionální výzkum. Jenom taková ta jako úplně to, to, finální, odešlo pět lidí od nás na ministerstvo životního prostředí a 20, s 20 lidmi jsme se museli rozloučit. Abych, ten, abych jako nekončil tenhle výstup jako úplně, jako depresivně, tak, tak kam směřujeme? V podstatě teď máme nějaký čtyři hlavní oblasti, ke kterým by se ceny měla posouvat. A to je první datová podpora výkonu státní zprávy. Pořád platí to, že ceny je vlastně místo, do kterých se zbíhají data, data ze životního prostředí zpracováváme je a vlastně poskytujeme je potom dál. To znamená, že na nás jsou takový ty procesy a standardice sběru zpracování publikace dat, monitoring, vytvářet agendový datasety. Teď vlastně jako velký téma, který řešíme, tak je otevření dat, open data a, a moderní systémy. Potom pro ministerstvo zajišťujeme nebo v rámci rezortu rozvoj informačních systémů. Pořád tam vlastně narážíme trošku v rámci toho našeho názvu, protože jsme Česká informační agentura životního prostředí a ono to dost často bývá zaměňovaný informatická. Takže ano, informatickou část máme taky, neděláme počítače, ale podílíme se na vývoji některých agendových systémů a ta informační je právě potom to zpracování data práce s daty. Takže v rámci této oblasti teď vlastně máme nějaký výhled jako na vývoj dalších agendových informačních systémů. V současné chvíli se chceme třeba vrnout na informační systém EIA, který už je jako velmi starý a potřebuje, potřebuje uh, změny a zároveň chceme vlastně i vytěžit ty data, které tam jsou, protože vlastně za tu hromadu let, kdy se tam vlastně ohlašují všechny záměry, tak jsou tam strašně cílní informace, ale jsou tam do toho systému, protože funguje jako nástěnka vlastně ve spoustě formátů, hrozně obtížně zpracovatelných a tím, jak se tady vyvíjí nový nástroje, umělé inteligence a podobné záležitosti, tak to právě do toho chceme zkusit nasadit. Připravujeme nový Geoportál 2, protože vlastně ten stávající Geoportál už taky vlastně je za svým zenitem a, a pořád máme i nějaké povinnosti vůči Inspiru. A využití toho Geoportálu a těch dat jako veliký, vlastně i ty mapové podklady, které tam máme, tak využívá spousta, spousta subjektů, včetně různých projektantů a podobných, podobných specialistů. Pak samozřejmě zajišťujeme odbornou a informační podporu výkonu státní zprávy. Pořád vlastně fungujeme v oblasti integrované prevence a ten dlouhodobý cíl také, aby jsme byli vlastně poskytovali v těch oblastech, které řešíme, tak, tak vlastně podklady pro strategické rozhodování, sledování trendů. Je to vlastně to, že sice nebudeme dělat ty klasické hodnocení životního prostředí typu té zprávy, ale pořád máme data, nad kterými potřebujeme dělat nějaké hlubší analýzy, tak, aby vlastně ministerstvo a rezortky mohly s tím, nebo obecně celá veřejnost, pracovat s těma datama a dostali nějakou tu předanou hodnotu nad těma datama, protože sbírá se toho strašně moc a to využití není vždycky úplně nejvyšší. A potom samozřejmě zůstává ta výzkumná, nebo tu, kterou chceme rozvíjet a která vlastně podporuje i naši odbornost, tak je ta výzkumná a projektová činnost. Uh, příští rok je taky, tak bude takový pro nás zvláštní, protože budeme slavit 20 let založení. Takže vymýšlíme teď nějaké akce, kterými bychom mohli připomenout to, že ceny už existuje 20 let. Uh, já jsem u toho od začátku, takže zjišťuju i vlastně, když jsem to teď psal, takže už jsem jako hodně starý, takže jako <laughs> čas postupuje, je to, je to, je to těžký. Už končím, děkuji moc za pozornost, užijte si dnešní den. A jsem moc rád, že jste tady a doufám, že se uvidíme i na dalších ročnících. Díky moc.